Trošku, ukažte. No. Je to ostře. Tak jo, tak zdravím všichni. Sedím venku, abych vám tam přinesla trošku sluníčka, ať tam máte teplo, ať se tady cítíte jako u moře. Můžu natočit bazének, jestli chcete trošku modra. Tak jo, no tak musím vědět, kde začít. Tak určitě všichni chcete vědět, jak se mám. A jsem si jistá, že svatek vidíte, že se mám dobře. Ale tak chci vám dát vědět detaily, jo, jako jestli prostě, jak to jde ve škole, klavír, jak se mám s Andym, jak mi jde vlastně úplně všechno. Začít tak do informací, jako mě hlavně strašně zajímá, jak se máte vy všichni, protože vy často mi napíšete a já to strašně ráda čtu ty zprávy, že jo, já jsem úplně ráda, když mi prostě se ozvete Markétka, Kačenka, Daníček, prostě všichni mi vždycky píšete, a teta Jana, všichni se mi vždycky ozvete, jak se mám a povídáte mi o tom, jak se máte vy. A takže já si to strašně ráda přečtu, jenom mě hrozně mrzí, že vždycky odepíšu jako ahoj, ježiš, to je super, já se mám dobře a to je tak všechno. A potom, že už musím jít cvičit, takže vám toho nikdy moc neřeknu. Tak mě to jako mrzí, protože samozřejmě není to fér, že já vás vím všechno a vy o mě nevíte nic a chci, ať to udržím. Tak ve škole nebudu vysvětlovat, jak je to tady rozdílné, ten školní systém, že nikdo tady z vás nebude dělat referát o tom, jak se žije v Americe. Ale prostě jednoduše graduju high school letos. Vlastně za 1 měsíc už budu hotová. Ano, budu mít čepičku jak v těch filmech, házet do vzduchu. A nemůžu se dočkat, protože tady, co je teda důležité vidět mezi high school a college, je to, že v high school si všichni chovají jak na základce. Prostě víte co, na té škole je důležité, kdo je jakože ten in a kdo je... Prostě chápete to, jo, je to úplně, ta škola není o tom se vlastně něco naučit, ale je to o tom patřit do té party a chodit na ty školní akce a takový a tím, že v Česku vlastně tohle jsou tak nějak přestane, když jdete na střední a už jsem na střední byla, tak když jsem tady zpátky v high school, kde ta nálada je jako na základce, tak si jen říkám, Ježíši Kriste, už budu hotová za 1 měsíc a je to super, koupila jsem si takový klíček hezky. Oni tady si všichni kupují vždycky takový prstýnek na ruku. Říkají tomu senior ring. To máte jako fakt nějaký kámen drahý, že jo. Máte tam vyrytý rok, kdy gradujete a vaše jméno. Máte tam symbol, jestli jste dělali sport nebo hráli na klavír, ale stojí to, že je kolem $500 zhruba podle toho, co tam je za kámen a popravdě je to strašně hnusný. Vypadá to úplně škaredě na ruce a v životě si to neoblečete. Ale oni tady říkají, že je to tradice, že to třeba jde svým dětem a takhle a to já o to fakt jako nestojím. A takže jsem si řekla, no ale tak můžu si koupit něco hezkého, že jo. Jsem si koupila takový přívěšek s klíčkem, to je ze stříbra, máme tam školní barvy na tom, je tam vyrytý rok, kdy gradujete, zezadu iniciály vaše, takže to je super, takže se mi to líbí, proč to vypadá dobře. A vůbec jako mi nejde o to, že to je z té high school, ale vypadá to hezky a samozřejmě asi bych taky měla mít nějakou věc z té high school, jako že jsem tam chodila a takhle. Nechci to úplně zavrhnout a říkat, že jsem soustředěná pouze na školu a že je mi 40, že jo. Taky jsem teenager, takže si budu hotová během tohohle měsíce, vlastně 4. června. 4. června budeme po toho stadionu, budeme na sobě mít ty jejich oblečky, ty čepičky a všechno takového. Příští týden v sobotu bude prom, jak v těch filmech, jak to vždycky vidíte a moje šaty jsou nádherné, úplně, ježiš, krásné, prostě jsou bílé, teda jako nechci se chvástat, ale já jsem z nich nadšená. Mi připadají krásné, že jo, takový korzetek. Já jsem sdílela odkaz na tom, myslím si, že jsou pěkný. A na ty fotce samozřejmě vypadají úžasně. Samozřejmě je to tam na modelce, ale tak já jsem si je zkusila na sebe, už je mám objednané, už mi přišly a vypadají na mě hezky, si myslím. Dokonce moje široké boky v tom vypadají hezky taky, takže s tím vlastně problém není. Nemám boty na podpatku, protože můj drahý miláček je stejně vysoký jako já, o centimetr menší, takže vlastně jsem si, víte co, nechtěla jsem být v podpatkách, až jsem jako žirafa oproti němu a taky, že budu tam celou noc, tak nebudu si tam trápit v podpatkách, i když v nich už chodit umím, ale nebudu si tam v nich trápit, že jo, radši si vezmu sandálky a vypadají pěkně, popravdě, jako vypadají
jako hezké boty, nevypadá to, že bych tam měla šaty a žabky na sobě, jako vypadá to jako hezké botky, že jo. A taky navíc v těch šatech budu chtít hrát na poslední recital, takže já na klavír nemůžu hrát v podpatkách, protože za prvé ta noha se strašně vyklá, že jo, když musíte mačkat pedál a při té nervozitě jako absolutně, že jo, jste nervózní, tak se klepete celý. A navíc ty klavíry jsou většinou trošku nižší a když máte vysoký podpatek, tak se po to stejně vaše noha nevejde, pokud teda nejste malý, že jo, miminka. Ale tak no klavír, vlastně moje učitelka je úplně strašně úžasná. Je to Češka, takže je to úplně super, protože se vždycky bavíme v češtině při klavíru, že jo, úplně je to úžasný, protože jak víte, že jo, anglicky už mluvím plynule, samozřejmě mám maličko přízvuk, ale jim se to tady většinou líbí, takže s tím problém není ale stejně, teď už je to maličko lepší, je to o dost lepší, že jo, když lidi mluví o něčem emocionálním, tak za začátku bych si říkala, jako to je fajn, nevyvolá to ve vás ten pocit, jaký by to udělalo, kdyby se to slyšeli v češtině. No a takže ona je taky Češka, takže se bavíme vždycky v češtině spolu a je to strašně lepší, protože vlastně všechno si můžu vysvětlit v češtině, pobavit se o tom v češtině a dostanete ten pocit, jaký byste chtěli, prostě je to prostě přirozené, než kdybych měla tady mít Američanku a víte co, tak prostě, já nevím, Američani, já je mám ráda, nechci tady vůbec rozvádět debatu o tom, proč jsou Američani lepší, proč jsou horší a kdo je v čem lepší, protože to je jako vážně, kdykoliv se, to chci jen tak, že do toho vhodit, kdykoliv se něco stane v Česku nebo v Americe, vážně prosím, já nejsem kandidát zemí a naštěstí moji nejbližší to takhle nedělají, ale skutečně já nejsem tady, abych obhajovala Ameriku nebo Česko. Já si vážím obou a obě země mají strašně dobré věci do sebe a samozřejmě každé země mají i své slabiny a já si cením obou zemí. Já patřím do obou a takže nechci tady vůbec rozvádět debatu o tom, kdo je lepší a kdo ne. A víte, když teď v tom Bosnu se stalo něco, že to byli lidi z Čečenska a pár hloupých lidí napsalo na Facebook, že to je někdo z Česka, z Američanů a potom vlastně 7 mých přátel mi napsalo zprávu o tom, jak jsou Američani kreténi a jestli mi napsali zprávu, jestli mě obvinují jako Američani z toho, že jsem to byla já, tak jako pardon, vážně nepište mi o tom. Já tady nejsem proto, abych obhajovala tu zemi, protože je to ubohý, jako takhle vždycky obvinovat ty země, protože v každé národnosti prostě najdete lidi, kteří jsou hloupí a kteří jsou strašně chytří, takže vůbec nechci rozvádět debatu o tom. No, ale tak zpátky k tématu. Takže moje učitelka je z Česka, ale když jsem si vlastně šla koupit klavír, tak jsem se zeptala, jestli mají kontakty na učitele a chtěla jsem nějakou Rusku, protože, jak všichni víme, Rusové mají strašný drill a prostě jsou úžasní v hudbě, teda aspoň co já si myslím. A v matematice taky vlastně, jo, ale jsou strašně skvělí, jde jim to úplně úžasně, takže jsem vlastně chtěla nějakou Rusku, někoho, kdo studoval v Rusku, protože taky vím, že by mě dokopali, abych vlastně cvičila jak musím, protože já mám tendenci být lenivá, že jo. A takže jsem vlastně dostala kontakt na ní a já jsem si myslela, že je to Ruska. A potom jsme se vlastně sešli a zjistila jsem, že je to Češka, ale že studovala v Rusku. Takže to je prostě úplně úžasná kombinace, nemohla jsem si přát nic lepšího a už to bude můj 2. rok, co hraju s ní a ježiš, je to úžasný, protože vlastně vážně já potřebuji, aby na mě občas někdo zakřičel jako měla by si spohnout a nebýt taková líná a vlastně to ani není nutný, prostě o co jde je, že vždycky naštěstí se nám líbí stejná hudba, jakože máme obě rádi Chopina hodně a máme stejný vkus na hudbu, takže když si mám něco vybrat, ona ví skladby, které se mi líbí, ale taky ví, že to jsou těžké skladby, ale ona ví, že to jsou těžké skladby a ona ví, že se mi líbí a ví taky, že bych to mohla zvládnout, kdybych dřela, takže vždycky vlastně mi vybere skladbu, která se mi líbí a která je maličko těžší, kterou vlastně budu mít nějakou práci, se kterou budu mít práci, abych ji udělala.
že to nebude jenom flakačka, že to prostě naučím se noty a půjde mi to. Takže vlastně mi ten můj level mi prostě stupňuje nahoru a teďkom se držte mi, přátelé, co hrajete na klavír, budete vědět moc dobře, nebo spíš, já doufám, že budete nadšení, samozřejmě ti z vás, kteří jsou na konzervatoři, jako Kamil, nebo Veronika a prostě víte co, jako vy, samozřejmě pro vás by to byla hračka určitě, jo, ale teďkom trénuju baladu. Myslím, že v češtině, já vím, že to je G minor v angličtině, takže to bude asi G moll v češtině. Takže hraju baladu, tu první, od Chopina a bohužel mám na to jenom 2 měsíce, takže to je makačka, ale už to je vlastně měsíc, co už to hraju, takže už to umím zahrát od začátku do konce. Hraju to už od začátku do konce, už některé části zní hezky, jenom samozřejmě ty rychlé části v tom jsou, to bude prostě, to bude síla, ale zvládnu to jenom. Vlastně na klavír hraju denně aspoň 3 hodinky, takže s volným časem toho moc není, ale stojí to za to a mám z toho radost. A tak to je škola a klavír, to vás asi zajímá nejvíc, že jo? Po škole vlastně ještě po té high school, co odgraduju, půjdu na college teďkom. Tady máte buď to college, nebo community college, anebo univerzitu. A na college a univerzitě tam si můžete udělat bakaláře nebo doktorát. A na community college můžete dostat jenom associated degree, což vlastně nevím, jak přeložit, jestli to je prostě nějaký výcvik nebo takhle. Ale community, jak to tady funguje, prostě college a univerzity jsou šíleně drahý, tady to vážně stojí o dost víc peněz. A community college je levná. A tady to funguje tak, že si vezmete třídy, každá třída, jakože třeba si vezmete matematiku a každá ta třída má svůj kód a vlastně některé třídy jsou obecné, které se vlastně dají přetransferovat do jiné školy, takže budu na community college a vezmu si všechny ty třídy a přetransferuju si potom později na college nebo univerzitu a ušetřím tím strašně moc peněz. Ale nevím, co chci říct. Takže tím se ušetří peníze. A samozřejmě si musím vybrat svůj hlavní a vedlejší obor. A teda hlavní jsem si vybrala biologii. Zkusím jakože human biology, protože bych strašně ráda byla chirurg. Což jsem si jistá, že hodně z vás taky. Anička Nedvědová, Mirek, nejsem si jistá, jestli Dominik. Myslím, že říkal o tom, že chce být zubař. Myslím, nejsem si jistá, ale vím, že hodně z vás chce jít na medicínu. A takže já jsem s váma, já chci jít taky na medicínu. A vedlejší titul si vlastně udělám z hudby. Když mluvíme o hudbě, tak učím 2 studenty na klavír. A je to fajn. Dokonce mě to i baví, jsem překvapená, protože jsem si říkala, já v životě nebudu moc být učitel, protože moje trpělivost s lidma, kteří jsou hloupí, je hrozná, ale naštěstí tohle je úplně jiné téma, že jo, protože když se někdo přihlásí do té třídy, že vlastně chce hrát na klavír a naučit se to, tak vy víte, že ten člověk to chce. Já jsem asi spíš víc mluvila o tom, když děcka jsou normálně ve škole a nemají o to zájem, jako to bych vážně, asi bych dostala mrtvici z toho, protože lidi jsou velmi moje čeština. Lidi hlavně nedoceňují práci od lidí, speciálně teenagery a malí děti, ty teda absolutně si myslí, že je všechno zábava, takže, ale to je ve škole. Takhle mě to učení baví. A je to zatím super, učí mi noty, tu holčinu a ten další dospělý člověk ten už hrál předtím, jen se tady přestěhoval do Kalifornie teďkom, takže ho to učím. Vlastně snažím se napojit tam, kde on přestal. Nechte mě vymyslet tu kameru, jaký mám... No další témata vlastně, co se mnou děje. No, takže pozitivní zprávu, co jste si možná všimli na fotkách, je, že jsem zhubla 7 kilo. Takže mi můžete zatleskat. A jde to poznat, že když člověk řekne, že zhubl 7 kilo, tak to vlastně člověk si těžko představí, co to je.
pod tím pojmem, ale takhle zhubla jsem 4 dírky na pásku, takže si myslím, že to jde poznat a že to vypadá hezky. Už nechci víc zhubnout, maximálně do 3 kilo ještě zhubnout. Už to si jen zpevnit, ať vypadám pěkně, ať se můžu vystavovat. No a chci si nechat zpátky na růst svoje hnědé vlásky, protože když jsem se ve svých 14 letech rozhodla, že chci zpátky na svoje hnědé vlasy místo těch blondětých proužků, tak jsem si to musela obarvit. A tady je hrozně moc sluníčka a solné vody, takže se mi ta barva vlastně vyšisovala, takže tohle je do oranžová, jak vidíte. Ale tady nahoře už je to moje hnědý. Tam mám tačku, ale nejde vidět. Tady je bazén. Činu ani neodepíšu už pomalu, protože vím, že ten časový rozdíl je důležitý a vždycky, když mi vlastně vypíšete, když jste pryč ze školy, já teprve stávám a jdu do té školy, takže vlastně nemá ani smysl odepisovat, protože vím, že bych nemohla odepsat. Navíc tady ty školy jsou stavěny ještě během studené války, takže tam není žádný signál, protože chtěli zrušit signál, kdyby to byli nějací teroristi, takže ve škole není signál, absolutně žádný. Takže ve škole ani neodepisuju. Tak kde jsem to přestala? No, takže zhubla jsem 7 kilo, snažím se to zpevnit ještě víc a hodně toho, že jo, když jsem vlastně takhle byla v té posilovně hodně a ne na dietě, v životě ne na dietě, protože diety jsou blbý, jenom jsem kontrolovala jídlo, kterým a nejen z důvodu na to, abych zhubla, jako to není důvod, proč by člověk měl jíst zeleninu a ovoce, to já jsem s tím naštěstí neměla nikdy problém, ale spíš hodně lidí, co mělo rakovinu a přestalo vlastně jíst to jídlo, který je tvořený v obchodech prostě přes ty mašiny, když to vůbec není zdravý. Když to ty lidi s rakovinou přestali jíst, tak vlastně se z toho uzdravili, takže já si myslím, že čím čerstvější jídlo jíte a čím méně zpracované jídlo jíte, tím lepší. To si musím omluvit dopředu, takže všichni víte, že jsem z Ostravy. Všichni víte, ostravský přízvuk, ostravský slovník, všechno je v pohodě. Jenomže moji rodiče vyrostli v Praze a když vlastně jste v zemi, kde všichni mluví jiným jazykem než češtinou a jste v okruhu lidí, jako maličko lidí, co mluví česky, kteří jsou všichni z Prahy, včetně mimo vás, tak vlastně ten slovník chytnete taky, protože vlastně v Barkivku se většinou, když mluvím česky, tak je to z mými rodiči, s mojí sestrou, která vlastně mluví česky, ale tam mluví strašně sprostě, takže to je taky špatné ovlivnění z jejich strany, ale jsou to moji rodiče a občas tam další příbuzní z Prahy, takže když někdy místo hezký řeknu hezký a takové věci, tak bohužel už je to přirozené pro mě to takhle vyvalit ven. První jsme si z toho dělali srandu, ale ono pak už to přestane být sranda, pak už to vážně používáte, takže se omlouvám. Navíc můj slovník je... Já jsem měla vždycky jedničky z češtiny, vždycky všechno super. To, že jsem šišlala, to je vždycky samozřejmě. No, ale bohužel... používám angličtinu teď převážně, samozřejmě jsem ve škole celý den a můj klub mluví anglicky a slovosled je o dost jiný v angličtině než v češtině. A teď jsem řekla jiný místo jiný. Je to vážně rozdílné a někdy ta věta vlastně celá úplně obráceně, než by byla v češtině, takže bohužel moje čeština teď bude znít jako špatný vtip, ale je to protože mám frázování v angličtině v hlavě, začnu větu v češtině a přemýšlím o tom anglicky a potom si tady zamotávám jazyk a říkám kraviny, že jo. As long as you get the idea, we're fine. Ne, to je špatně. Co myslím, tak je to jedno, jak to řeknu. Tak, dobrý. Tak co vám já vám ukážu svoje šaty. A asi bych se mohla postavit do kamery a jako vidíte, jak jsem úplně super kočka. Takže tady, jak můžete vidět, tady jak vypadám, moje košilka pěkná. Tady jsou moje šaty na prom. Takže tady vidíte, tohle je korzetek bílej, tady je zdobení. Tohle jsou vlastně jde k bokám. A jak to budu mít na sobě, tak od těch boků vlastně to bude strašně krásně jakoby navrásněné. Má to strašně dlouhou vlešku, ale já si myslím, že mi to bude slušet. Můj plagát New Yorku. To přiblížím. New York, New York. Já se omlouvám, jako tahle zpráva, samozřejmě zase říkám všechno, co vlastně víte, mluvím jenom o škole, o klavíru.
To je protože to je fakt jediný, co se tady teďkom děje, jakože nic jiného moc se neděje, ale je to všechno jako úplně super. Určitě musím zmínit slovíčko o Endym, se kterým už budeme spolu 8 měsíců příští neděli, takže to letí pěkně rychle. Jak jsme se poznali, ať všechno víte, tak já jsem byla v řadě v DMV, což je vlastně, tam si můžete vyřídit řidičák, svoji občanku, udělat si testy na řidičák, volit, takovéhle věci. Takže já jsem už tam čekala minimálně 4 hodiny, takový dlouhý příběh, 4 hodiny už jsem tam byla, protože ty řady jsou hrozný, pokud nemáte termín domluvený. A po těch 4 hodinách už naštěstí jsem si vyřídila papíry a už jsem šla jenom čekat do té řady na fotky, která je, jako to jde během, prostě, to je rychle, to je vteřinka a prostě to je rychle, to nestojí jako ten celý zbytek. No a takže jsem byla v řadě a on stál přede mnou, ale já jsem si ho tehdy vůbec nevšimla, protože jsem byla unavená a Jessica tam byla s Maggie, oni tam seděli a smáli se mi, protože my jsme se prostě jenom dělali ksichty, protože jsem byla unavená, byla jsem ráda, že už jsem v té řadě, takže jsem se bavila s Jessicou a ona, tam bylo šíleně ticho v té místnosti. Ale víte co, jako jste unavení, jste mladí, jste tam 5 hodin, konečně se 5-4 hodiny, ať si nevymýšlím. Konečně stojíte v řadě, když tam jste, tak na sebe dělat jak ksichty, že jo, všichni jsme mladí. No, a tak na Jessiku jsem mluvila česky, mluvili jsme spolu česky, protože tam byl nějaký kluk, který byl rezavej, strašně bílej, s černoškou, která byla pěkně, ne tlustá, ale trošku větší. A jsem si řekla což znamená víte, prostě byla trošku větší. Tak jsme si dělali srandu, protože, jak všichni víme, černým se líbí zrzci nebo zrzky a černým se líbí tlustší lidi, ale takže ten kluk byl hubený, ale byl to zrzek. A takže tam byl s černoškou, tak jsme dělali ksichty, bavili jsme se. Najednou se Andrew, který byl přede mnou, otočil a já automaticky už jsem čekala otázku, odkud je ten přízvuk, nebo odkud jsem, a nebo hlavně odkud je ten přízvuk, teda až to zní dobře, jo. A on se otočil a řekl, odkud jsem, což se lidi ptají většinou míň, většinou se vážně ptají jako, odkud je ten přízvuk. No a tak já jsem byla v dobrý náladě, takže jsem vlastně řekla Česká republika, protože je pravda, že je tady hodně lidí, kteří už naštěstí vlastně ví, kde Česká republika je, takže často jako to ví, ale najdou se lidi, kteří mají takový falešný zájem jenom a zeptají se, odkud se a ani pořádně neví, že jo, kde co je. Takže samozřejmě se stane, že když řeknete z Česka, tak řeknou buď to Česko, Slovensko, nebo neví, nebo si myslí, že je to někde v Rusku, no ale tak hlavně náš přízvuk, protože je to trošku ostří, tak si myslí, že je to ruský, protože Rusko je jako vlastně země, kterou znají, že má ostrý přízvuk. Česko samozřejmě tolik lidí nezná, no ale tak krátce. Já jsem měla dobrou náladu, takže místo Evropy, většinou prostě odpovím, že jsem z Evropy, protože je to kratší, než vysvětlovat, kde je Česko a co to vlastně je, takže pokud to ty lidi neví, často to ví, takže už vlastně říkám, že jsem z Česka pokaždý. A nebo jim řekl, že jsem z Ameriky a potom se musí zeptat, kde jsi vyrostla, protože očividně to takhle Američani nemluví. No a tak, dobře, takže on se mi otočil se, zeptal se, odkud jsem, s takovým jako tázacím tónem. A já jsem řekla, že z České republiky, protože jsem byla v dobré náladě, vysmátá, že jsem konečně se dostala na řadu. A on najednou vykřikl, já jsem to věděl, já jsem tam byl, já jsem to věděl, že jsi z České republiky. A tak já jsem úplně zírala nadšením, jakože aha, takže zaprvé on tam byl, zaprvé on to ví, kde to je a potom tam taky byl, takže super, poprvé prostě, že člověk najednou bum, okamžitě ví, odkud jste. No a tak jsme se bavili a okamžitě ten první den jsem se dozvěděla v té první konverzaci, že jeho mamka je Řekyně, že je z Řecka a že on žil v Evropě 7 let. A víte, když tady jste 2 roky a všichni jsou vlastně většinou Američani, až na těch pár lidí z Česka, co tady znáte, jsou tady meetingy Čechů a Slováků hodně a takové akce na Vánoce a takhle, jo. Je to fajn, na ty Vánoce to člověka potěší, že vlastně to můžete strávit s lidmi, kteří to slaví stejně. No, ale mimo to během, samozřejmě ve škole a takhle nepotkáte moc lidí, co jsou z Česka nebo takhle a ten životní styl je tady jiný, takže
s lidma se prostě bavíte jinak, než byste se bavili v Česku a ty dny se tráví jinak. No a takže po 2 letech vlastně takovýhleho se přizpůsobování, když najednou potkáte někoho, kdo víte, že tomu bude rozumět, protože tam vyrostl taky, tak je to taková úleva, že no ale pro mě samozřejmě takového tichačka, který si užívá volný čas v přírodě a ve škole to bylo trošičku horší, protože tady je tropický počasí, což ano, rozumím, strašně moc z vás by si přálo tady být na těch plážích a mít ty palmy kolem sebe každý den, ale já samozřejmě preferuji lesy a louky a zelenou a prostě takovýhle, takže je to úžasný, to počasí prostě vám odebere stresu, že to si neumíte představit. Vůbec nemusíte starat, jak bude, protože vy víte, že bude teplo, dneska bylo 30 stupňů. No, ale stejně bylo by to fajn si moc zajít takhle někam, prostě jako v Česku, jak jsem byla zvyklá, prostě ven, lehnout si na políčko a mít pohodu, ale tak je to tady krásné, samozřejmě to vůbec nechci říct, že není. Což bylo vtipný. Tady máte telefonní čísla, nemají 9 čísel, ale mají 10 čísel a jelikož já jsem se vůbec s nikým nějak nestýkala, tak jsem si vůbec nepamatovala svoje číslo, protože jsem ho nemusela nikde používat, nikomu dávat a jediný vlastně důvod, proč jsem měla telefon, abych se mohla dovolat, že sice nebo taťkovi, že jo, když jsem byla ve škole díl. No. A tak on se mě zeptal, protože ta řada šla šíleně rychle a byla krátká, on už měl jít na řadu brzo, na to se vyfotit, tak se mě zeptal, jestli bych mu mohla dát číslo, no, jenomže já jsem tam byla už 5 hodin v tom DMV a už jsem byla předtím ve škole ještě půl dne, takže můj mobil byl vybitý. Tak jsem mu řekla, že já se omlouvám, ale mi se vybil mobil, já si nepamatuju svoje číslo. Tak jsem si řekla, no, tak to je na nic, on si bude myslet, že se vymlouvám. No, ale on vytáhl svůj mobil, otevřel Facebook a řekl mi, jako, že jo, ať se tam najde, že jo, a pošlu si žádost o přátelství, tak jsem si řekla, no, tak pojdiš. Naštěstí díky mému příjmení, které tady určitě není časté, že jo, jsem se našla na Facebooku hned, že tam jsem vlastně byla jediná, která přišla pod tím výsledkem mojím jménem. Tak jsem si poslala žádost, že jo, a hned jak jsem to doklikla vlastně přidat do přátel, tak on šel na řadu a vyfotil se a odešel a já hned po něm vlastně, ale tak jsem si řekla, tak to byla rychlost, ani jsem se nedozvěděla, jak se jmenuje vlastně, no. Tak moment vám ukážu svoji ID, překvapivě na tom vypadám pěkně, já si myslím. Tam mám světlý vlasy, ale celým se tam jak idiot. No, to je moje ID, tady jsem vysmátá, celá se lesknu, tady je vedro. No, moje ID. No a pak jsem se dostala domů, že jo, a Maggie, moje kamarádka, tam byla se mnou. Já jsem nám dělala jídlo a ona byla na Facebooku, na počítači, ale vlastně to byl můj Facebook přihlášený a ona na mě Teresko, já si myslím, že tohle chceš vidět. Jinak kamarádi mi tady říkají Teresko, já jsem je naučila, že je to vlastně pěkný, když mi někdo říká Teresko, že je to vlastně zdrobnělina, lepší než Teresa, takže mi vlastně jak poznáte, že tady ke mně někdo blízký, je to, že mi říkají Teresko, protože ví, že chci, aby mi říkal, no, tak takže Maggie mi řekla Teresko, já si myslím, že tohle chceš vidět a Andrew mi poslal nějakou fotku, že byl v restauraci, tak jsem si řekla, proč by mi posílal tolik fotek, že to je hned první den, co jsme se poznali, že byl tak otevřený se mnou a hned ten pátek, my jsme se poznali ve středu a hned ten pátek jsme šli do kina na strašidelný film, horor, se to jmenovalo Possession. Tady mám, myslím, lístek na stole, mám ho tam, ale nebudu ho ukazovat, ale mám ho tady a to bylo strašně vtipný, protože když jsem ho poznala, tak jsem si neříkala, jo, já s ním budu chodit, že jo, já jsem si řekla, ježiš, to je super, že je někdo, kdo je z Evropy a bude mít tu mentalitu taky takovou. No a tak jsem si řekla, tak půjdeme všichni ven, protože Jessica a já bychom určitě strašně rádi měli někoho, s kým prostě můžeme trávit ten čas, jak jsme byli zvyklé v Česku, ne trošku jinak, jak se ten čas tráví tady. Tak jsem řekla, že prostě uvidíme, jo, že to bude super prostě někoho poznat, že budeme kamarádi. A samozřejmě jsem si řekla, vzadu jsem si řekla, jako možná, jako samozřejmě uvidíme, možná, že se sobě budeme navzájem líbit, ale to jsem spíš zavrhla, jsem si řekla, jako, že ta šance tam je, ale že já hlavně chci prostě nějakého kamaráda tady, prostě někoho, s kým my vlastně můžeme se cítit tak, jako doma. A tak jsme šli do kina. Poznala jsem jeho mamku hned ten večer, úplně oposinkovala na obě tváře, obejmula, nadšená, protože jižní Evropani jsou prostě plní lásky, že jo, to všichni víme a to úplně super. No a tak jsme šli do toho kina a to bylo strašidelný film, nebylo to jako šíleně strašidelné, ale byly tam lékačky, takže člověk ví, že sebou cukne. No a my jsme seděli vedle sebe a úplně zaražení v těch sedadlech, aby kdyby to s náma cuklo, aby jsme prostě neškubli sebou, aby to nebylo jako trapné, že jo.
Takže to bylo vtipný, protože ke konci filmu jsme byli úplně namačklí k sobě, ale byla tam ta mezerka mezi námi jako z té sedačky. Namačklí k sobě a vzadu v té sedačce, protože jsme se nechtěli leknout navzájem. No ale bylo to vtipný, protože jsme se vždycky na sebe jako otočili a koukali na sebe a říkali, co bude v tom filmu a teď jsme se jako měli, že správně jako ježiš, teď tam přijde ten duch a měli jsme to otočit zpátky, ale my jsme to řekli a teď jsme na sebe stali zírat a otočili jsme se zpátky, že jo, po chvilce a prostě celý ten film prostě tak to vážně jako 8 vteřin je dlouhá doba, jsme tak na sebe zírali. No, a takže to, ale žádné posníky, nic takového prostě, protože jsme spolu byli poprvé. To jsme se vlastně viděli. Ale tak potom jsme strávili každý den na telefonu a já jsem byla překvapená, že prostě já jsem chtěla něco říct a on to řekl prostě ještě než jsem to já řekla. A nebo jsem něco chtěla vysvětlit, protože všichni mý blízcí, co mě znáte, víte, že moje vysvětlování je příšerné, že já mluvím strašně dlouho a dávám do toho prostě detaily, úplně se jako odmotám do jiných příběhů místo toho, o čem mluvím. No ale on prostě okamžitě věděl, co myslím. A tak během těch prvních 5 dnů jsem si říkala jako páni, jako mi někdo rozumí takhle moc, což se mi nikdy nestalo. Mimo Kačenko, ty jsi můj andílek strážený, ty prostě víš okamžitě, co já myslím, víš, jak se spolu bavíme a ani nemusím dokončit větu a prostě my víme, co myslíme, no. Podry v životě, co vlastně někdo mě takhle chápe a myslí a uvažuje stejně, jako já uvažuju. No, já jsem se jen bála, jako mám mu věřit, protože víte, všichni to známe, že jo, my si něčím projdeme, lidi nám ublíží a potom si vlastně člověk říká, stojí to za to vlastně takhle do něčeho jít, protože že jo, jako, kdo chce, aby mu někdo ublížil, nikdo, jako já nechci, aby mi někdo ublížil. Tak jsem vlastně řekla, jako já vždycky jednám racionálně a vždycky se koukám na to, co z toho bude, jaká je šance, jako nejen ve vztazích ve všem, jako kam to spěje, je to možné, aby se to stalo, jako je to možné to dotáhnout a takové věci, protože víte, co chci být zodpovědná za svoje šance, za svoje rozhodnutí. A pak se něco zlomilo a řekla jsem si, protože on celou dobu byl úplně úžasný, já jsem si řekla, že co bych prostě udělala risk, že jo, jednou za celý můj život zatím, abych prostě si řekla, jo, prostě udělám ten risk a uvidím, že nejhorší, co se stane, je, že člověk prostě se bude cítit naivní a se sloveným srdcem, ale já jsem řekla prostě, já to udělám, že vezmu risk a nejhorší, co se stane, je, že prostě člověk se tam srdíčko, a potom se z toho dostane se z toho časem, že jo, čas všechno léčí, no, ale tak jsem si řekla, udělám risk, protože v životě vždycky jsem chtěla prostě, aby můj pravý byl ten, koho potkám úplně náhodně, a to prostě nechtěla jsem mít někdo ze školy, nebo ať to někdo z mého okolí, prostě jsem chtěla, ať to přijde náhodně. A tohle přišlo náhodně, já jsem řekla, prostě zkusím to a uvidím, že jo, nejhorší, co se stane, je, že mi ublíží, že jo. No, a takže jsem si řekla, budu mu věřit, protože víte, když začnete vztah jako ne jako chodit spolu, ale když začnete vztah prostě kamarádský a cokoliv a nevěříte té druhé osobě, tak to strašně dlouho trvá, než se vlastně poznáte navzájem, protože nechcete sdílet všechno. A já jsem si prostě otevřela, a on byl taky otevřený. A prostě najednou jsme teda spolu začali chodit a víte co, že jo, první 3 měsíce, když ve vztahu jsou prostě jeho člověk zamilovaný, víte, že to je krása a po 3 měsících už je to takový a teď vidím ty špatné vlastnosti. A potom je půl rok, kdy už si říkáte, ne, já s tím člověkem nechci být, anebo jo, prostě ten 3 měsíce a půl roku je takový zlomový bod. No a tak uběhly ty 3 měsíce, uběhly 4 měsíce, uběhl půl rok, uběhlo 7 měsíců a já jsem si se pořád cítím, jako kdyby to byl ten první den, ten první týden, kdy je člověk šíleně nadšený, protože žádný z těch dnů prostě není, že bych si říkala, mi to s ním nebaví, nebo ježiš, mi na něm něco vadí, nebo já s ním vlastně nechci zůstat. Ani jednou za celou tu dobu, co spolu jsme, jsem měla takovou myšlenku. Každý den je úplně, víte co, plný lásky a jsem nadšená, že jsem ho poznala. A máme strašně úžasný vztah a strašně si rozumíme. A prostě ta naše komunikace je úplně, mě to překvapuje, já jsem za to vděčná každý den, protože si nemyslím, že tohle se stane častokrát v životě. Vy, co jste v páru, určitě víte, co myslím. Jako třeba Kačinka s Filipkem, vy jste krásní, vy jste úplně úžasní, takže já jsem si jistá, že vy víte naprosto, o čem mluvím. Nebo Sean s Barčou. Vy jste spolu tak dlouho, ani vlastně neznám Barču, ale znám Seana a ty tím, jak o ní mluvíš, prostě to je úžasný, takže určitě vím, že ty víš, jak se cítím a že jsem nadšená. Teďkom dokonce i Benji z Marcí, vy jste taky krásní spolu, ani o tom neslyším denně a prostě vidím, že všechno funguje krásně a takže jsem úplně super nadšená a vím, že 3. týden je prom, ten víkend potom jedeme na chatu, jedeme na hory, takže budu zase v lesičku a budu v krajině, kterou miluju
A tam jsou jacuzzi, jedu tam já, Andy a celá jeho rodina, takže to bude super, to bude úžasný, já jsem nadšená. Miluji jeho maminku, úplně jí mám ráda. Vážně nemohla bych se být líp. Chodím s taťkou do fitka, chodím tam s ním a hubne a je mu líp a taky chci, aby jedl zdravě, protože mu samozřejmě řekli, že má cukrovku, teda přijde s věkem. No, ale tak vlastně jsme se do toho dali spolu a jíme zdravě, jakože ještě víc zdravě, málo těch cukrů, aby to kleslo, protože nechci, aby jsme museli skončit na insulínu. Jakože on a samozřejmě mi by to s věkem přišlo taky, ale jsme tak dobří, že taťku spadl cukru minimálně o 100 bodů nebo o kolik, 120 bodů a úplně super všechno. Takže si máme všichni hezky. Mamka si koupila hezké oblečení barevné, takže vypadá mladší, takže se mi to taky líbí. No. Takže tohle je vlastně všechno, co je důležité, co se děje. Kdyby tady bylo něco, kdyby se dělo něco, co je víc důležité, tak bych vám to řekla, ale vážně já nemám takový momentární, jakože ježíš, dneska se něco stalo, co vlastně musím všem říct. Vážně to, o čem jsem mluvila doteďka, je vlastně všechno, to je všechno vlastně, co potřebujete vědět, protože to je vlastně jediné, na co myslím. Všechno, tohle je vlastně jediné, co se děje, takže každý den je posvícení, každý den je úžasný takhle. No a teďkom na ty zprávičky, takže já si vezmu mobil a půjdu podle seznamu, abych nevynechala někoho. Takže to bude trvat dlouho, takže tam napíšu asi tady napíšu malinký seznamík, kdo má kde zprávu, aby se nemuseli koukat na celý video.